To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další dvouminutovky, tentokrát s těmi nejnesmyslnějšími zákazy. Ano, inspiroval nás zákaz kouření v restauracích, který u nás letos vstoupil v platnost. Holt místo v hospodách se teď bude posedávat na chodnících s cigaretou a lahváčem. Silně ujetý zákazy jsou ale i jinde, třeba ve Francii, kde je zákaz líbání na vlakových stanicích. Ten byl zaveden, aby nedocházelo ke zpoždění odjezdu vlaků při dlouhých polibcích milenců na rozloučenou. V Singapuru je zase třeba zákaz žvíkání žvíkaček. Jediná žvíkačka, která je povolena, je ta proti kouření, ale musíte ji mít předepsanou lékařem. Úlet je i v Rusku, kde existuje zákaz řízení špinavých aut. Tento zákon platí v Moskvě, ale nespecifikuje, jak moc musí být auto špinavé. Doba si za to ale nepůjdete, jen zaplatíte pokutu. V Itálii platí zákaz krmení holubů. Pokud budete přistiženi při krmení holubů na náměstí svatého Marka v Benátkách, hrozí vám pokuta až 11 000 korun. Vtipné jsou i některé státy USA, kde se značně omezuje koupání v přírodě kvůli tomu, že ve vodě je možné se utopit. Zcela pochopitelný je pak i australský zákaz malých prsou v pornu. Ženy s malými ňadry totiž prý v pornu podporují pedofilii. Rusko zase zakázalo emo. Tahle depresivní moda má údajně přispívat k přeplněným statistikám sebevražd. Emo osoby zde prostě nejsou vpuštěny do škol. Naprostá absurdita cloumá i Švédskem, a to sice zákaz močení ve stoje. Tenhle zákon se pokouší prosadit jistá levicová strana už nějakou tu dobu. Co by nás ale bolelo úplně nejvíc, je zákaz hraní počítačových her v Řecku. Ačkoliv se stát původně snažil zakázat jen nelegální hazard, povedlo se mu vinou všeobecného určení postavit mimo zákon i veškerou digitální zábavu. Jaký zákaz by vás bolel nejvíc? Napište do komentu a nezapomeňte na palce a odběry, jestli chcete příště vychytat další díl toho nej ve dvou minutách. Do té doby čus!